Vítejte na Písnici. Sídliště Písnice, to je příjemné a dostupné nájemní bydlení v Praze. Čekají vás všechny výhody města a přitom budete žít kousek od přírody. A to v těsném sousedství Modřanské Rokle, jedné z nejkrásnějších pražských přírodních památek. Na Písnici najdete vše, co potřebujete ke spokojenému bydlení. Občanskou vybavenost i místa pro trávení volného času a odpočinek. Domy i jednotlivé byty postupně prochází rekonstrukcí. Je tak jen na vás, kterému bytu dáte přednost. Nabízíme nezařízené byty, v kterých si vytvoříte bydlení podle vlastních představ. Ať už jste rodina, single nebo senior. Přímo v místě je zajištěna základní lékařská péče. K dispozici je veškerá občanská vybavenost a na metro Kačerov je to 10 minut autobusem. Jsme CIB Rental, člen skupiny CIB Group. Nabízíme dlouhodobý pronájem bytů všech velikostí na sídlišti Písnice. Aktualizovanou nabídku volných bytů najdete na našich webových stránkách. Náš makléř vám ochotně poradí s výběrem bytu a uzavřením smlouvy. Sídliště Písnice. To je příjemné místo pro vaše spokojené bydlení.